Já ptám se vás na to, co se tady stalo a kolik lidských životů už nás to stálo. Někde víc a někde míň lidem to vzalo. Co? No přece to, co nás všechny spoutalo. Byla to nenávist, byla to skurvená zlost. Bylo to něco, co už je doufám minulost. Tak spálíme most, ale nejde zapomenout na to, co se stalo, je čas to připomenout. Zkus vzpomenout si, kdo prolil krev. Ani nechci představit si osvětimských dětí řev, jo. Není mi do zpěvu při tomhle tématu. Za tenhle hnus by zasloužili 100 let v komatu. Kdo? No ty, co za celou tou hrůzou stojí. Už jsou to děci, některý odpočívají v pokoji. A ty, co ne, ty ať se topí v těch nejhorších snech za to, co prováděli Židům v pracovních táborech. Tak proč nenávist a válka donutí udělat člověka něco tak strašného? Tak proč neměli právě oni právo na to žít, na to žít, na to žít, na to žít? Proč každá další várka znamenala jenom číslo seznamu nekonečného? Tak proč? Ptám se, nedokážu to pochopit, nedokážu to pochopit. Ptáš se proč, naši lidé umírali, ptáš se proč, vojáci gestapo pozavírali, jejich jude víra, je určitá míra, já tu koukám místem, kde je škvíra. Historické nábory před lety vymysleli zasrné koncentrační tábory, dělali tam od zdi ke zdi, sbírali německé favory. Z tohohle tématu opravdu nezmizím, respektuju padlé osoby z oblasti Terezín. Drezína jim sloužila k přepravě stovce lidí, to už dnešní doba dávno nevidí. Ale já vím, že bývávalo osvětím, co to bylo, to kurva nevysvětlím. S nás v místnostech neměli žádné hovory, jinak je potlačovali do plynové komory. Dávali jich tam 150 grad do myší nory. Sice smutek teď vyjádřit nedovedu, ale vaše duše povedu na bílou cestu. Tak proč dřívější doba takhle vypadala, proč hodin končí takhle současnost, tak proč stinné stránky nám planeta dala, proč nevynechávám nehodímu platnost, proč dřívější doba takhle vypadala, proč hodin končí takhle současnost, a proč stinné stránky nám planeta dala, proč nevynechávám nehodímu platnost. Ptám se, proč? Ptám se, proč?